Takže cílem tohohle z toho videa je rozebrat holící stroje Brown série 1 varianta 130 a případně opravit tadyhle stříhač dlouhých vousů, který nefunguje, protože jsem učinil hypotézu, že je tam něco mechanicky špatně, něco rozbito. No, takže co víme, že jde sundat tadyhle ta ochranná hlava prostým tažením a vycvaknutím. A potom je tu vlastně tenhle ten nůž, jednoduše otočit a zase trošku hrubějc vycvaknout. No, můžu ho vrátit zpátky do polohy. Potom je tu teda ten střihač, který takhle vyjíždí a zjíždí. A tady se mi teda uvolnil ze spoda tato spodní ochranná část, kterou nevím, jak přidělat napevno zpětně, ale pravděpodobně by to šlo určitě přilepit nebo tadyhle oblepit páskou. Nicméně tohle se dá teda sundat a zjistí se tady, že vlastně tato vidlice, která je těžko dostupná, je pak hezky takhle přístupná. Je tu tadyhle ta vidlice a zřejmě tohle je nějakej vodě neprostupný, hermeticky uzavřený ten mechanismus, ta elektronika vnitř. Tak, no a tadyhle teda mám tu spodní část, zřejmě tohleto šedivý je v tom nějak přilepený, zasunutý a tadyhle se dá vycvaknout tato dekorační ploška, teďka vypadla. Když ji vyndám, tak je to opravdu taková malá plastová dekorace. Takže já ji tam zase vložím, abych ji nestratil. Takhle hezky přimáčknu a ona tam hezky sedí. Tak. No a teďka teda jde o to, jakým způsobem se dostat k dalším částem. Vidím tady dva křížové šrouby, tak zkusím vyšroubovat tuhle tu část, kam se dostanu. Křížové šroubová, nějaký malej. Tak, pořídil jsem si, zkusím tenhle ten malý křížový šroubovák, nebo jestli to spíš vypadá jako nějaký tenhle druh šroubu, který nevím, jak se jmenuje přesně, ale tohle mi rozhodně nezapadá. Tak zkusím ten křížák a ten se mi protáčí, tak zkusím větší křížák. Ten se mi taky nějakým způsobem protáčí. To je prostě nějaký 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 hran. To je 6 hran. A tohle je co? To ani nejsem schopný z toho vyčíst. A hlavně je to teda nějaký nepravidelný 6 hran. Takže teoreticky by to mělo jít vytočit i normálním šroubovákem. Ale jako zdá se, že tam ani normální šroubovák u těch hodně podélných hranek a tak tohle ten můj vyžvejkaný šroubovák na to zabral. Takže já to zkusím vytočit. Patrně obě části, radši si to zdvihnu. Kdyby na mě něco vyskočilo,
Radši si to teda přidržím takhle, kdyby tam bylo něco pod tlakem a chtělo to vyskočit. To se zdá, že už jsme na konci. Ty jsou docela dlouhé a malé. No, tak schválně. Takže tady bylo tohle. Tak co? Aha. Jo, a teď na mě vyskočilo něco. Jo, to jsou ty úchytky vlastně. Ty jsou tu teda nějak takhle zandaný. Tadyhle na mě ještě nevyskočila. Ale jistě nebude problém. Pojď. Aby vyskočila. No, teď jsem se... Jo, ty jsou tam takhle naležato, teď to vidím. Tadyhle. Tadyhle to vypadá takhle. Takhle to vypadá a takhle nějak naležato. Jo. Tam ležej. Jo. Tak a teď mě i tadyhle vyskočila. Takže to je tam tak nějak takhle naležato. Teďka jsem schopnej tohleto vyndat, nebo jak to je tady. Tady je to totiž taky nějak na péru. A mám pocit, že já musím pohnout, teď to nevím, jestli se mi zaostří. Nezaostří. Tady je tam prostě taková jakoby podložka, já ji skoro ani nevidím, jak je malá, kterou podle mě musím pohnout do strany, abych mohl odendat tenhle ten hořejšek. Jo. Buď to s ní musím pohnout do strany, a nebo ji podebrat a zkusit vytáhnout. Ale říkám, že je tak malá. Jo, když se to takhle stlačí, tak je to vidět. No, nevím, jestli je to vidět, ale je tam prostě taková podložka, která brání. Já si dojdu. Takže tohle přestěhuju sem. Teďka zkusím vzít za tuhle tu podložku. Já tam ale nejsem schopný tohle narvat. Ani tohle. Nevím, že bych s ní otočil nějak. Nebo jde o toto nějak... Možná je ten takový C-čko, který bych chtělo rozevřít, ale přiznám se, že je to opravdu hodně maličký. Já to těžko vidím a těžko se mi za to čímkoliv chytá. Ale jo, už se zdá, že se... Ano, a teď to odlítlo. A nevím, kam to odlítlo. Nicméně, teď to půjde vyndat, protože na to tlačí péro. Takže pomalu vytahuju. A dovytahoval jsem se skrz až sem. A tu podlužku budu muset najít potom. Čili takhle to vypadá a tady je takové pérko. Tak, co dál? Aha,
Tohle jde vyndat. Je tady pérko. Takové malé. To vyndám. Tohle se nezdá, že by šlo vytáhnout. Tohle taky ne. Co dál teda? Jo, teď by měla jí vytáhnout teda tahle ta ploška. Hop. Takové železo. Tady. Dobrá. No nicméně jako... Tam asi bude potom... Teďka už nějak ta neprodyšná část, která zřejmě je udělaná tak, aby se do ní nedostala voda. Ale tady vidím nějakou gumičku, kterou bych mohl teoreticky jakoby přestěhovat. Přestěhovat ven. Ale které se moc nejde ven, jo, už vyjíždí. Ta gumička je tu zřejmě, tuším, že z důvodu toho, aby voda nezatékala do toho motorku elektrického ústrojí. A je tu tak nějak jako takhle navlečená, je to vidět. Takhle navlečená, jo. Tímhle způsobem. A předpokládám, že právě tohle želízko jí přitlačí tak, že vytvoří tu vodotěsnost. Takže je to takovejhle těsnící ten, který takhle odendám. Teďka nevím, jestli jako něco dál. Kdy tento obal jde nějak celý sundat, nebo jak. Já mám tedy tady ještě takový zase ten šroubek divnej, čímž by možná šlo vytáhnout tuhle část. Tak to zkusíme, no. Upst. Jo, aha, to bude opravdu vodotěsná část, protože tady je zase nějaká gumička na tom, která zřejmě brání zatékání vody. No a teď by to mělo jít vyndat. Bude to asi stůha, protože tady vidím takový bodce, do kterých je ještě taky zaražená ta vnitřní část. A nějakým způsobem to logicky musí být vsazený ještě do tohohle plastu. Pevnějším. Takže to, že jsem to tady uvolnil, jsem si asi moc nepomohl. Tak a 14 minut, no začínám být bezradný, po 14 minutách co dál, tadyhle je motorek, s kterým se dá dost jakoby občas takhle pohnout ze strany na stranu, což je možná ten princip,
nicméně nevím, jak... Aha! Má se to vždycky trochu brutality, to chce, takže tohle bílý, co jsem tam viděl, je zase prostě těsnění nějaký. Jo, a tak se mi to podařilo sundat. Tadyhle jsou teda nějak... Jo, to jsou dotykový perka, ale čím to bylo jakoby nasazený tadyhle na těchhle těch packách, takže proto to nemohlo jít ven. A vidím, že normálně bych ho mohl mít na baterie, protože tadyhle je plus, minus, takhle, a je to tu připravený na baterie, i když tadyhle tomu brání tenhle kondenzátor, čili je to nějaký model, který může být ve variantách, a tohle je varianta nebateriová, zřejmě nedobíjecí, takhle to řeknu. Protože by bylo divný, kdyby tohle celý se mělo sundávat a ty baterie vyměňovat, čili tohle zřejmě je model nedobíjející, a když tu není tenhle ten kondenzátor, tak jsou na obou stranách dobíjecí normálně tuškový baterie. A tím způsobem se to dobíjí. Takže to je taková hypotéza. No. A tohle to tu je přidělaný přes packy, tyhle dvě. Ale já to zatím jakoby nechci vyndavat. Já bych vlastně rád... No podle mě, když nad tím teď přemýšlím, tak já stejně budu muset nějakým způsobem vysadit tohle celý, protože to v tom bude nasazený. A bude to bránit, vlastně tato vnitřní část bude spojená stejně s tímhle. Takže kdybych já to chtěl vysunout, tak tady to spojení bude bránit. A já stejně ten problém, ke kterému jsem se nemohl dobrat, jak tohle to vlastně vysadit, odebrat, tak ho budu muset udělat, než začnu tady tahat za tohle. Tohle to vlastně vidím, že ta elektronická část tadyhle by šla odendát a jako já můžu zkusit, no ale já pochybuju. To půjde, no, co je tadyhle. Já to teďka přeruším, protože jsme na 18. minutě a já tady dojdu něco udělat a nahraju ještě druhou část toho videa.